děj se vůle Boží. Toto! Nemusíš ho uřezat, tady je ta halus. Počkej, já to potočím, ať to máš v luftě. Yeah.
Ještě jsem ho nevytáhl. Blbých, vole. Tam napiš, máš křídu. Máš? 8,66! Počkej, kolik to máš, jo? No? 260. Dobře ty kolady, jo? Napiš tam 260.
Šá.
konec. Konec estrády. Takže se s váma loučím tady z toho krátkého traktor sraní. Mějte sa, čus.